Ahoj všem, tak tu máme opět pokračování lesní legendy a budeme navazovat tam, kde jsme skončili. Což, jak vidíte, tady nám vzniknul takový podivný mrak. Tak, portál se proměnil na podivný mrak. Vypadá to jako zbytková magie, o které mi otec kdysi vypravoval. Soudědle barvy deště bude nejspíš jedovatá. Měla bych si dávat pozor. Tak. Úplně nevím, kam mám jít přesně nebo co, ale ještě to tu projdeme. Ty květiny umírají, ale nemohu pro ně nic udělat. Když na ně z mraku prší, přišla bych o prsty. Tak tady zřejmě to máme prošlý, v inventáři máme erb. Ten by mohl být do brány, která je venku. Hoši, teda vy jste tady furt takhle chrápat. Tady. Jako tam umístíme. Kdyby. Vejdeme dovnitř. Tady máme vodu, prozkoumáme. Ta mince je příliš hluboko, nedosáhnu na ní. A inventář máme prázdný a tady je prut, který je nám teda k ničemu nelze použít. Tak to tady, co to tady máme? Nějakýho medvěda. Některé části medvědovy hlavy se stisnou. Možná bych je měla stisnout v určitém pořadí. Tak nám něco dá? Tak to teda nevím. To je mi záhadou. Nevím, třeba někde najdeme nápovědu, což asi tady ne. A I've learned how to make the healer's potion. How could this be? Tak nic. Tady máme okno a co nám to... Našli jsme zprávu. Tohle prozkoumat. A ježiši. Přisouvejte kachlíky tak, aby se válečník ve sloupci shodoval s předměty nad a pod sloupcem. Kachlík posunete tak, že ji vyberete a poté kliknete na místo, kam jej chcete přemístit. To znamená takhle různě. Takže tady my musíme mít pána se sekerou, což je tenhle. Tady by měl být s mečem, což ten je tu dobře. A tady by měl být ten s lukem. Takže já to pauznu, než to udělám. Takže máme hotovo. Ono to vždycky chvilku trvá, nemá cenu to nahrávat. Navíc, když by si někdo chtěl zahrát tu hru a šel podle videa, tak to nemá cenu ani hrát, že? Měsíční lektvar. Aha, tak musíme udělat nějaký lektvar. Jedna ohnivé květy. Dva kořen zářícího jasanu, krev starého draka, skořápka, stará mince. To je docela problém. Tak se ještě tady podíváme, co tu máme. Kovové kladivo, magnet, deštník. Deník Francise, náčelníka lovců a strážce velké zdi. Aha, takže tady je postup, jak medvěda naklikat. Jedno ucho, oči,
OK. Já to nechci číst, bylo by to dlouhý, když tak si to pauzněte. Tak. Ještě se podíváme, co tu máme. Můj drak je v plné síle. Aha, tam je nějaká klička, která nabíjí draka, když čerpá takový nápovědu. Asi tu už nic nenajdeme. Tak vyskočíme. A zkusíme nakliknout toho. Takže tam bylo i tohle ucho. Pak oči. Pak tohle ucho. Pak nos. Ha, něco jsme dostali. A co to je? Dračí diadem, kouzelný dešník máme, kouzelný magnet a kovbojské kladivo. Ta mince by mohla jít tím pádem magnetem a máme ji. Já přemýšlím, co dál. Se podíváme, tak budeme asi ven, tady bychom mohli mít všechno už. Ještě se porozhodneme. Tak půjdeme na zpátek. Tady něco máme. Tady máme toho ptáčka, kterého jsme nenakrmili. A ještě tady tu. Máme kladivo, zkusíme teda tím kladívkem. A pracujeme. Tak co tam máme? Jablíčka! Tak. Něco znám z něj leze, že by krmení. Tohle jablko je nejhezčí ze všech a zjevně nejsem sama, kdo si to myslí. Zřejmě asi červíčkem, nebo co to bylo. A nalezli jsme 14. zprávu. Nakrmíme toho ptáčka a asi nám něco dá. My potřebujeme asi skořápku, nebo co tam bylo. Já jsem si to tentokrát nenapsala. No tak. A? Žrouté jeden. To mi je ale nenasytá. Takže jsme dostali skořápku. Nic víc tady nemáme. Já se podívám, co je potřeba k tomu lektvaru. Takže máme skořápku, starou minci. Potřebujeme krev starého draka, kořen zářícího jasanu, ohnivé květy. Takže pro co se pokusíme jít nejdřív? Zkusíme, jestli tam nemáme někde nějakou hledačku nebo něco. Teda to jsou ospalci, vidíte to, jo. Ožerou se a ještě za to dostanou placíno. Kruci jsem klikla na špatnou myšku. No tak, tak na co klikám? Tak. A jdeme dál. My potřebujeme tyhle ohnivý květy. A máme ten dešník. Tak ho umístíme. Ha. A květy jsme zachránili. Ten dešník je vážně kouzelný. Zastavil jed. Já nevím. Co to ty dnešní dešníky, že jo, prosakujou všechno. Tak. By bylo nic víc. Tu nemáme. Ještě zase se podívám, co potřebujeme. Kořen zářícího jasanu, krev starého draka. To je v háji. To je v háji. Tak to zavřeme. Dračí diadem, že by to patřilo na tu hlavu toho draka tam? Tak jdeme hezky postupně. Tak. Zřejmě sem. Wow. A dráček nám udělal cestu. Úžasné, no to mi povídej. Takže asi zřejmě půjdeme po cestičce. A
hned tu máme. Pane, jo, něco takového jsem ještě neviděla. Já taky ne. Tak co tu máme? Tady něco je. Tak co nám to? Tak si sbíráme všechno, co tu můžeme. Asi meč. Tak. Co nám přibylo? Zelený prvek hlavolamu. Dýka. No. Kdyby jsme dýkou někoho skolili. Tady ještě něco máme. Tak. To je selenin medailon. Ten, o němž mi říkala léčitelka. Musím ho rozářit. Tak. O tomto oltáři léčitelka mluvila, ale krystaly jsou tmavé. Budu potřebovat trochu měsíčního svitu. Který si asi vykouzlím. No. To něčím asi, že? To roztřískám a bude. S tím štvát nebudem. Šup. A nic. Tak asi jsme tady prošli úplně vše. Nicméně nevím, co tady dělat. Musíme tou dýkou zničit tyhle ty kořeny. A jde to. Zajímavé, ale chybné? Jak chybný? Tak. Vstoupíme dál. This used to be the temple of the goddess Selena. Now it's in ruins. Nevertheless, the stone still holds some magic. This is where you can cross the border between the worlds. To do so, you'll need to charge Selena's locket with the power of moonlight. No, to je vodní hezký. Takže tady to zřejmě musíme... Tady pak musíme něco dát. Usmívající se sochu jsem ještě neviděla. Proto se asi o některých lidech říká, že mají kamennou tvář. Trošku nechápu, ale to je jedno. Tak. Socha a medailon jedno jsou. Takže tam bychom měli nějakým způsobem na tom oltáři. A to jenom takhle vyskočím z toho podivně. Tak nic. Tak to tu prohledáme. Ale je to pěkný. Jako fakt se mi tohle to graficky líbí. Tady něco máme. Nevím, co to je. Co jsme to sebrali? Žeton se sovou. Tady. A tady bude patřit asi ta sova. Jaká zvířata tu chybí? Tak. A ještě zřejmě jedno budeme muset někde najít. Ale kde? Tady je to na druhé straně oblouku, nic není. Mohl by to opravdu být portál do jiného světa? To se ptáš mě? Přemýšlím, kam půjdeme. Kde jsme co měli? Na kytičky nám neprší, já se nepamatuju, co je tohle. Aha, tady by mohlo být tohle. Něco chybí, no. Tohle tu chybí, aha. Tak, klikněte a táhnutím natočte kruhy tak, aby byl střed labirintu propojen se všemi krystaly. Takže to musíme takhle propojovat, aby nám... Aha. Aha, takže ono to bude taky nějakou chvilku trvat, než já přijdu na ten způsob. To jenom vyzkoušíme.
znamená... Já to když tak pauznu. Ale my jsme to dokázali! A nějak rychle. A to je moje? To je moje! Jo. Takže to je ten žeton s tigrem. Je to tak? Takže se vrátíme zpátky za ty kořeny prosekaný. A umístíme ho tam. Kruci. Now, písek. Hergot, himl. Tak, a co to udělá? Wow. Tak a něco jsme do... Zakázaný les žije svým tajemným způsobem. O tom mi chvilku vyprávěj. Tak, ještě něco tu seberem. Ej, a jdeme vařit lektvar. Mám všechny přísady, teď se mohu pustit do přípravy lektvaru. Takže, co máme dělat? Ohnivé květy. Rozdrťte z kořápku vajíčka na jemný prášek. Takže asi sem dáme z kořápku. Bude to něco podobného jako předtím, když jsme vařili první lektvar. Kruci. Tak. To bychom měli. Dále. Nakrájejte jeden ohnivý květ nejvzácnější přísadu. Nejvzácnější. Tak. Jdeme na to. Takhle zničit takovou krásu. Bych si to radši dala do vázy, pokud by to neuhasilo. Tak. Tu máme další přísadu. Tak se koukneme. Země bude ještě čarodějnice. Nastrouhejte kořen zářícího jasanu, jehož listy pohlcuje měsíční paprsky. Kořen. Cože máme dělat? Nastrouhat. Tady máme struhadlo. Tak jo. Oj. No kdyby to šlo takhle rychle v reálu, by si člověk ukrouhal prsty. Tak. Hotovo. Dále máme vydestilujte krev starého draka. Chudák malej. Používali jsme minule tenhle destilátor, nebo jak se to jmenuje. Ještě chemik z nás bude. Tak. Tak. A dále. Přidejte starou minci a vše promíchejte. OK. Škoda, no. Jsem si mohla něco koupit, třeba nějakou hru. Teď musím všechny přísady promíchat. Tak a míchej pořádně, jo, ať to má nějaký účinek. No. Kruci, a jako mám z toho žízeň akorát. Tak. Tak a máme, koukám, že ta hra bude asi dlouhá, když tu vidím další jakoby lektvary. Gratulujeme, připravili jste nový lektvar, měsíční lektvar. A jako, co já s tím? To asi těžko, že? Takže já se možná zkusím vrátit, kde byla... Přijme sem. Zmůžem tady něco? Zmůžeme! Super! Už jsem se bála, že to budu muset pauznout a projít si to ve vedlejší hře. A je. Natočte krystaly tak, abyste osvětlili všechny části hvězdy. Takže tady nám jde... No to bude na dlouho. To si tu budeme hrát pěkně dlouho. Já to nechám zatím takhle.
Tak a teď si to pauznu. Tak a máme po čase hotovo. Asi si můžeme vzít zřejmě tenhle. The locket is charged. Medailon je nabitý. Naval. I did it. I charged Selena's Dokázala jsem to. Dobila jsem Selenin medailon. Teď mohu otevřít bránu do jiného světa a najít Aurelia. No, aby si se chvilku bez něj taky nezbláznila, ty. Takže ještě to tu prozkoumáme. Jak říkám, zřejmě ta hra bude trošku zdlouhavější, když jsem viděla, co tam máme ještě jakoby lektvary asi dělat postupem. Tak, nabitý medailon. Chystá se něco kouzelného. Zdá se, že se celý les chvěje nedočkavostí. Wow. Oh, jak pěkný. Jo. Oh, wow. Je to nádhera. Jsem z té hry nadšená. Tak jo, já se z tohohle místa s vámi rozloučím, aby jsme zase opět začali novou etapu. Děkuju moc za shlédnutí, případně když dáte odběr, budu ráda. Pokud se vám tato hra líbí, kde ji získat, najdete pod videem. Já si myslím, že za 100 ta hra není drahá. Určitě vám procvičí nějakým způsobem mozek. A jak říkám, ještě jednou díky za shlédnutí, případně za odběr, budu se těšit příště. U jakého videa nevím, protože... nevím prostě. Tak jo, mějte se.